Vítejte z dnešního videa. V dnešním videu budeme dělat váhu, chybí 4 kg. Chtěl jsem natočit celý ten proces jako přípravy, ale bohužel můj kameraman přišel pozdě, jak to postral. Takže začínáme takhle, no. Chybí mi 4 kg, zápasím, co jsem zavážil, 72, takže teď mám okolo 76, teď jsme začali. 4,5 minuty tady chodím, budu chodit hodinu, od rána jsem nejet. Chtěl bych říct, že jsem nepil, ale musel si dát bílého monstra, ale vyčural jsem. Malinko. Protože odvodňuje. Jasně, že malinko, no. Do včera jsem pil 8 litrů vody od neděle, abych se zavodnil pořádně. A Mluv to rychle, začínáš běhat. A teď už máme poslední část, no. Teď už půjdu odvodnit a zítra se zvážit, pak se napít, najíst A doplnit. a pak jít záposit. Hned vlastně nějaký skurvenek se zasekává. Takže jestli si zraním tady, tak budu jak cverna a nenastoupím. Ne, to Peťánku, pojď na kolo. já jdu na něj hned. Tam se uvolníš na to, fakt Peťán, to pomůže. Tady se rozpolíš, stojí nějak, tam sedíš, tam stojíš. Do čeho jsem to zase vlez. Když vysoko sedlo, tak mě to tlačí do kůly. Já jsem vyschlej, ty vole, jak somálská studna. Ještě přes noc něco padne. Když ráno budu dělat kilo, tak to bude v klidu. Dobrá. 10. Kde? Někde ty vole na hotelu, já nevím, v Leťanech snad. Napít, dejte mi napít. Ty se vlastně nesmíš ani osprchovat. Můžou se opláchnout. Když jsou utřeleno. To zase nejsem teda se nepřespát, No máš na sobě olej, se třeš, ale jsi čistý. No, to spláchnu se. Ale to stejně dopotíš, no. Zase nejsem tak dehydratovaný, že by to nasáklo na zpátek. Myslíš? OK. Pomluvte mě do sprchy. Odrodneš, nepoužívejte Old Spice. Tohle doma nezkoušejte. Takže udělal jsem necelý 3 kg, teďko asi. A to je do první fáze, no. Ještě mi chybí asi 1,5 kg, ale musím se doma zvážit na přesné váze, protože tohle je váha z Turecka, nevážím moc přesně, takže nevíme, jaká je váha a no, ještě to budu dodělávat. Dělám něco málo, no něco přes 4 kg a dělám asi nejméně, co jsem kdy dělal. Ale stejně to sere, radši bych nedělal nic. A nemůžu najít klíč od auta, takže ty vole se ani neodjedu. A vidíme se zítra na váze, takže se mějte hezky. My se s vámi pro dnešek loučíme. A čus! Borec Uplift Muay Thai, teda z československý súboj. 23 rokov, 5 víťazstiev na konte, jeho váha 71,65. Petr Pif Gaba. 4 výhry na konte Petra, 25 rokov, 180 cm. Pozrieme sa aj na jeho váhu.
71,8 je oficiálna informácia z jeho váhy. Očakáva, že to bude boj viac menej v stand-upe, alebo sa bude viac wrestliť, prípadne zem? To uvidíme, no, je to MMA, jako, může to být buď v postoji nebo na zemi, no, tak to záleží, jako. Chtěl bych, aby to byl jako těžký zápas, aby jsme si poštípili prostě po docela půl zápas, takže záleží, no, ale nedokážu říct, jako, jak to bude probíhat. Určitě bych ho chtěl ukončit, ten zápas, což určitě bude chtít ukončit, ale nedokážu říct. V každom prípade tešíme sa na tvoj súboj, ja o tebe viem, že predávaš vždy mimoriadne atraktívne súboje a možno spadnete na ten výkon večera, budeme na to dôkladne dozerať. Dámy a páni, Petr Gabal. Já jsem koukal na UFC, jak to dělají. Takže ráno jsme měli oficiální váhu 10, to jsem navážil 71,8 kg. A teď máme mediální váhu pro video na YouTube. A tady jsem teda navážil taky 71,8 oficiálně. Ale ne, už jsem dopitej, dojezený, už mám docela dobrou náladu, už mě neserete všichni. No, splnili jsme tady mediální povinnosti, podepsali jsme nějaký plakáty, zastínovali na video a jedu domů. Dát si spink ještě na chvíli a večer trénink aktivační. No a zítra jdem na to, takže se vidíme zítra a zítra bude válka.